lidi, tady vás vítám u nového videa a tohle video je reakční video a tady budeme reagovat na pana Andyho. Tak, Andyzo. Dejte mu klidně odběr. Má o 3 odběrů víc než já. Tak se jdeme kouknout na jeho úplně nejnovější video. Můj vlastní kredit na mobil plus bonus. Ahoj lidi, já vezmu další video. Takové video, vlastně, kde vám řeknu takové info a ještě plus takový bonus, co ještě vám si potom. přečtu komenty. Takže mám něco se svým mečem. Asi poprosím bráchu, jestli by jsme to nemohli udělat tak, že by to bylo prostě, že bychom to vyráběli a vlastně prodávali. Ne, nemám svoje tričko. Nemám svoje kalhoty. Ne, nemám svoji kšiltovku. A ne, nemám svůj náramek. Je to trochu originálnější. Mám obal na mobil. Přesně tohle je vyrobené na mobil. Já požádám asi brachu, jestli bychom to nemohli prostě vyrábět a dát to do prodeje. No, to je super. Mám svůj kryt na mobil. Tady to je přesně vytvarované prostě podle těch přesně na můj mobil. Je tady s mojím logem, YouTube a kámo, můj Instagram. já bych si to bohužel nekoupil, protože už mám obal, ale jdeš na to dobrou cestou. Unboxing. Rovnou ti dám like. A ještě unboxing. Tohle jsem dostal na rozkám. Brachové mi to jako v Praze. Vlastně je to taková ta postavička, jsou blindboxy, to tohle je otevřené, že víte prostě, co tam je. Hotový Je to Handys. z Assassin's Creed Altair. Ten se kouknu tady. Bohemia. Čau lidi, já vás zdravím ušel videa konečně. Nebudu teď říkat to až v informace, proč jsem nenatáčel tak dlouho video. A tohle už si dám na YouTube. Jsem tady ještě s Kamilem, čau. Čau. Jinak dneska asi nebudeme ukazovat moc obličen. A Lidi, jestli tohle čtete, tak se dívejte. Já jdu s ním, jdu do obchodu, tak on vždy nikomu nekupuje. A když s náma někdo jde, tak tohle video je jen já. A to je nejhorší. A já mu koupil tolik věcí za tolik peněz a já taky nemám. A nechápu proč, jestli tam dáváš ošahávat a rozbalíme to a uvidíme, jestli bude mít štěstí, ale podle mě ne. 4. Tak až to rozbalíme, tak vám ozveme. Takže už to máme otevřené. A jdeme to prolít, no. Balíčku. On to se stříhal, aby to tak vypadalo. Jdeme to prolít. Tvoje videa jsou nudné. Druhé. Balíčku. V jednom balíčku chipsů nic nenajde. Směješ se všemu a vymyslíš tomu hned dvojsmysl. Dvoje. Chipsy by si dala. Nic tam není. Nic tam viditelně není, no. Tohle to vysypa, podíváme se. To natáče asi uliky v pečce. Mám takového potvoráka. Jo, já. Vysypeš. No, jsem se zasmála, like. Budu na ně hodit reakci. Tam nic nemáme. Adam 111. A co jako já s tím? Nic tam nemáme. Takové krátké video, jestli se tady něco skrývá někdy, musíte si koupit 80 balíčků jako Dennis TV a všechno prolíst. Jich mám víc. Tak jo, doufám, že se vám tohle video líbilo a čau. Čau.
Budu na něj dělat reakci, jo, to už jsem četl. A tak si můžeme kouknout ještě na jedno jeho video. Písnička, to jsem natáčel Paula. Já jsem Andy Z a teď si dáme Quick Draw. No. Windows 7, myslím. Nebo kdo ví, jaký to je Windows, já se v tom nevyznám. Mně je úplně jedno, jaký je to Windows. Ale trochu tam teďka nejdeš slyšet. Co to je? Boha. Or traffic light. Já tě neslyším. I see a map. I'm not sure what that is. Nevím, něco napíšu do komentů. Guess it. Sorry, někdo mi volá. Tak jsem tady. Bohužel mu nejde rozumět. To hru znám. Jinak like a odběr. A PS Cindy, děkuji, si nej youtuberka. Cindy, tím, když se loguje PC, tak se nediv, že mu to nejde. Ondraze. Já se kouknu ještě na jedno. Roblox. A nechci tím urážet, jenom předtím. Takže čau to nešlo slyšet. Dalšího videa, kde se Andy a dneska, jak už vidíte, jsme na mobilu. Začneme přes mobilzen, sorry, že to tady vidíte. Ale to teď neřešte. A nic tam neslyším. To od Vánoc, to už víte. No a bohužel dislike, nic tam neslyším. Nebo já tě nebudu hodnotit, dám ti jenom ty lajky. Si dneska zkusíme, jak už nás poznáte. A žádné otevírání. Určitě záhadné, když to tam máš na úvodním obrázku. A po dlouhé době tedy máme další unboxing a další video. No a dneska to bude unboxing na fidget spinner. Proč tam dám název na otevírání, když to vidí video předtím, že jo? Jsem u toho otevírání toho Watchdogsů napsala já vím, kdy to otevřel a jestli to vůbec ještě otevřel, ale neřeknu vám to. Já už se těším, jestli budu točit. Jdem na to. Proč tak hejtují všichni? Tak strašný není. Stalo to 129, kupoval jsem to včera v Dráčiku před Slavy a fidget spinner Dcast. Tak, tohle by mohl být konec. Doufám, že jste si video užili a čau. Tak. Samotný fidget spinner, koupil jsem si od zelené barvy, tak jako takový lesklý. Takový těžší než takový, jak to takový. Už to mají jako všichni ve třídě, začal si řekl. Jestli to prostě taky. Já vám řeknu jenom něco. My Snickers.